Já vás vítám u dalšího videa a u dalšího unboxingu. Dneska tady mám klasický unboxing. Je tady krásný balíček, na který se hrozně moc těším, protože samozřejmě vím, co tam je a nemůžu se dočkat, až vám to ukážu. Možná mám trošku jiný hlas. O, já si myslím, že určitě mám jinakší hlas, protože se zbavuju rýmy. Už je mi líp, ale ještě taková ta klasická rýmička. Hnedka na úvod vám chci jenom říct to, že je teďka trošku změna v počtu recenzích. Už nevychází teďka pondělí, úterý, čtvrtek, pátek, ale přecházím už na prázdninový režim pondělí, středa, pátek a mezi úterý a čtvrtek a sobotu jo, do jednoho z těchto dní vložím nějaký návod nebo vlog. Ale teďka budou recenze jenom pondělí, středa, pátek. Jenom abyste tom věděli. Na úvod je to všechno a jdem se podívat, co je v tomhle krásném balíku. Jako první kousek je tady Atomizer, na který jsem se hrozně moc těšil. Vape Systems, a možná už tušíte, Bika L. Zduchoví piny. A tady je ten fešák. Je to atomizer s průměrem 19 mm. Jo, Můžete si všimnout, že to je opravdu uh, tenoučky atomizér, prostě maličky. Když to srovnám, to je úplně jasný. Ale já vám k tomu musím jenom něco přečíst. BKL, někdy nesprávně označovaná jako BK2, je jedním z prvních počinů běloruského výrobce Wave Systems. Ačkoliv světlo světa, to mi v roce 2013, a nyní prošel pouze drobnou revizí, je i dnes naprostým etalonem na poli MTL Vapingu a mainstreamoví výrobci si ho dodnes berou za vzor pro své DIY atomizéry. Atomizér má 19 mm v průměru a další popisky si čís nemusíme. Ten atomizér vypadá krásně, jo, opravdu je to prostě bika. Tady na tom není moc, moc co řešit. Vypadá fakt nádherně a musím říct, že nemám žádný atomizer s tak malým průměrem, jo, 19 mm, to je perfektní. Jsem hrozně moc zvědavý, jak na tom bude po chuťové stránce. Jak na tom bude po stránce potahu. Základná, perfektní. Jo, ta základna vypadá luxusně, tady budeme vyměňovat ty vzduchové piny, nějaký velký průměr spirály, který samozřejmě nemůžeme očekávat, ale na tohle se hrozně moc těším, jak to osadím to velký fešák. Celé rozový tělo, ten náustek. To ani nebudu potřebovat dávat jinak náustek. Vypadá fantasticky. Pak tu mám dotmod, dotbox 100 W. Wow. No, tak tohle můžu. Tohle můžu. Tohle musím dát pryč. Už vím, kam posadím Tubiku. Tohle vypadá brutálně. To tlačítko. Wow, je tohle kůže? Povuní, nevím, protože mám rýmu. Ještě ten mod vypadá nádherně. Redukce na baterii 8650, takže tam půjde 21 700. Co závit? Jak Závit má těsnění, jo? je to tady utěsnění. To víčko. Podívejte se na to. Tohle chci po každém výrobci. Po každém výrobci chci tohle. A dotmot to konečně udělá. Schovávám USB-C tady pěkně dolů pod gumovou krytku. A opět, utěsnění. Jo? zasuneme dovnitř, nemůže se tam dostat voda. To vypadá, že bude docela utěsněný. Ale ten design je nádherný. To tlačítko prostě, to tlačítko toho dot modu, to nemá konkurenci. Ty zlatý prvky. Ta byka na tom bude vypadat dobře. Já si myslím, že pokud byl s bykou spokojený, tak mám nový cestovní MTL setup. Protože tohle je takový kompaktní, ale luxusní. Tlačítka mají perfektně udělaný tak tady, tady jsem hrozně moc spokojený. Na ten první pohled jsem hrozně moc spokojený. Krása střídající nádheru a perfektně nadizajnovaný mod. To se mi hodně líbí. Jakože opravdu vážně. Krásně zaoblený. Wow. Samozřejmě nesmí chybět pod. Mám tady pod od Dovpo. a AYCE PRO a musím se teda jako pokochat tímhle kouskem. Já vím, že spousta z vás nemá rádo pody, ale já mám rád pody, které jsou nádherně nadizajnované a tady musíte uznat, že tohle vypadá prostě neskutečně. Tohle je prostě designová parádička. Samozřejmě oťapete to hnedka, jo, ale sledujte ten design. To se mi hodně líbí. Můžu to zapnout? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, můžeme to zapnout. Tak, doufám, že to nebude furt blikat. Dobrý, už to nebliká. Taky mě to neobtěžuje, dobře. AYCE Pro. To se mi líbí, to je... Já mám hrozně moc rád modrou barvu. A tohle, tohle je prostě krása. To se těším na recenzi. Hlavně se těším, až to vyzkouším. A co je fajn, tak tady mám uh, dvě cartridge. Já samozřejmě nevýhoda je to, že nevyměňu žavící uh, hlavy, ale vyjasnu celou cartridge. Ale OK. Už jsem si tak nějak zvykl. Ale tohle je fakt fešák. No a tady mám naprosto to samý, ale ve verzi uh, mini. A tady v té dámské variantě. V recenzi si to porovnáme, já možná udělám recenzi jednu na obě zařízení, ale na druhou stranu tady nemáme ani display, takže asi to nechám na, na samostatný video. Ještě uvidím. Ale co se mně líbí, tak je opravdu ten, ten design. Je to fakt krásný. Tady v té variantě mini, jak vidíte, tady není, není display, tak i v balení je pouze jedna cartridge. Ale jo, je to pěkný. Si myslím, že ženská tady z toho, z téhle barevné varianty musí být úplně nadšená. Je to taková jako pěkná designovka, že to položím, že jo, někde tak nemusím se za to stydět, je to fakt pěkný. Pak tady mám takovou nenápadnou bílou krabičku, na které je napsaný pouze Eros. Certifikát Eros RTA. Jak je zabalený. duchový piny. Takže jedná se o opět atomizér. Atomizer. Hyundai atomizér, tady jsou ještě kapky, to je asi nějaký ten olejček od výrobce. Ale jedná se o Hyundai atomizér, který má naprosto luxusní design. Musel jsem si čuchnout, je to olejček. A tohle se mi líbí. Je to zase něco úplně jako netradiční, když se podíváte na tady stoupání. Vypadá to super. Regulace vzduchu je tady pouze pomocí vzduchových vložek, takže žádný regulační kroužek. Jestli mě to půjde sundat, jenom rukama. Jo, jde. A tady základna. Tohle je hodně jako netradiční základna. Já tady mám pak nějaký deky v balení, Nejsou to jako deky na přikrytí, ale uh, to si ukážeme uh, potom až uh, v recenzi, co všechno k tomu mám. Ale tohle je pěkný. Moc pěkný. Tak pěkně zacelknem. Super. Je to zase inačí RTAčko, než jsme zvyklí. A to jsem, uh, to jsem rád, jo, že to není furt to stejný. Samozřejmě nesmí chybět Borotank. Uh, Yacht Vape Eclipse Dual Borotank nádhera. Já mám rád, když prostě výrobce si umí vyhrát prostě s balením a tady to balení je krásný. Něco ještě, je něco ve tady ta krabička, OK. Takže to nás dál nezajímá a tohle nádherný. Jo, i u toho, u toho bora, těch borotanků si jde prostě vyhrát s designem. Jo, vidíte dual coil. vychytaný. Dělá krásné zvuky. Jo, ty vidíte tu regulaci. Wow. Jde to dát opačně. Je to asi jedno, jak to dám. Pěkný. Hodně pěkný. Co je pro mě důležité, jak to drží? Já naším totiž, když to gumový těsně z toho celý sundám. Velký plní si otvor, takhle na boku. Ne, ze předu. No, to je více směrná ta gumička, to můžu udělat z, každé strany, protože na boku by to samozřejmě nedávalo smysl, že jo? Ale můžu to udělat takhle. Jo, tak to funguje. Funguje to, jak má. Je to dobrý. Pěkný. Pak tu mám řadu saltů od Infamous. Jo, vidíte Infamous salt. A máte mango, raspberry grape, strawberry watermelon, blueberry lemonade, pineapple mango, peach iced tea, banana a kiwi passion. Je jich dohromady 8. A já nechci ochutnávat víc jak tři prostě v ochutnávce protože se jedná o 20 mg. Takže napište mi potom v komentářích, který tři byste chtěli do ochutnávky první a který tři do ochutnávky druhý. Já přemýšlím, že osobně si nevynechám prostě peach, peach iced tea a možná Tyjo, to, teďka to bude těžký. Kiwi Passion bych možná vynechal, ale uvidím. Uvidím, možná to ochutnám třeba zvlášť, možná udělám dvě, och, dvě ochutnávky po čtyřech, možná se pochlapím. No a pak tady mám samozřejmě ještě jednou Infamous a je tady řada Cryo, Gigi Mangos, Grey Berries, Blueberry Cactus, Pineapple Lemonade, Blue Tangerine a Grapefruit a Black Currant. A tady máme 3 a 3, takže tady je to jasný já dám, já dám ten Infamous 4 a 4, nebudu mi vyměklej a tady dáme taky 3 a 3. Jedná se opět o 20 mg nikotinu, nixaltový likvidy, jo, hotovky. Takže ze je to všechno a jdem si na závěr videa. Já doufám, že se vám unboxing líbil, že jste si tam našli něco, na co se těšíte. Mám jenom takový menší info k těm nixaltům v těch 20 mg. Uh, co se týká ochutnávek, tak uh, budu opět ochutnávat uh, pouze tři kusy na ochutnávku a budou od každé značky maximálně dvě ochutnávky. Napište mě do komentářů, uh, co byste z toho chtěli třeba ochutnat uh, nejvíc, když se, i když vy to máte jako zadělaný, jo? takže ono je to asi ve výsledku jedno. Ale můžete se podívat třeba u vaporizm, co tam je. A co byste chtěli třeba v první trojici. Jo? Co by vás nejvíc zajímalo, tak napište do komentáře. Samozřejmě napište i do komentáře, na co se těšíte z toho zbytku. Jo? Když se nebudeme bavit o nixaltu, co se vám nejvíc líbí a na co se nejvíce těšíte. No a pak to samozřejmě uvidíte v recenzi. Pro dnešek tobe všechno. Nezapomeňte odebírat kanál. Tady nahoře máte patron, pokud byste se chtěli přidat na patron, tak tady. No a my se uvidíme zase u dalšího videa, takže se mějte a u dalšího videa zdarec.